Budek závidím teď, vole. Chtěl taky. Ty pičo. Ale máš si tam, Robine, vole. Dávaj, vole. A to chlupatý, to je video, vole. Počkej, tě olížu, pičo. Jo, Robine, vyslíkni se. Ne, šutej po prsenku, dělej. Pojď. To umíš. Já to umím. Já to umím, nebudu kámo, vole. Dělej, to jak mašina, vole. Počkej, uvidíme. Počkej, vole. Počkej, ať to dám na víc. Já to tím jako půjdu jednou rukou. Davide! Pojďme, pojď to, pojďme. Já to otáčím, Davide, sunej to. Jednou rukou, vole. Já nedívej se na to, jednou rukou, vole. Tak sníž, jo, no. Pojď. Jednou rukou, vole. Tak na pět. Nejde ti to, chceš něco vidět? Nejde ti to, sleduj. Běž do prdele. Počkej. Nebudeš se na to asi jednoduchý. Jsi věřil, no. Dejme, pojďme. A už to je? Máme strach. Hej, ty můj takhle někdo, vole. Hej, ty jsi taky negramotný, vole. Jak to uměl, občasra, jak tě rád. Já! Tak polení píme, vole. Pojďme! Tak tam dám kolíčky, Robine. Dej vám!